I letošní ročník Nábřeží sportu nabídl veřejnosti odpoledne plné sportu. Přehlídka známých i méně známých sportovních odvětví přilákala na tuto akci stovky Hradečanů. Na tatami u Filharmonie byly k vidění ukázky bojových umění. Na pódiu si zase předvedly například moderní gymnastky nebo méně známá capoeira. Prezentovalo se tady celkem několik desítek sportovních odvětví. Tak prezentujeme se klubem AC Hybob Hradec Králové a skupinou Čiky Čirky Hradec Králové. Vlastně spektrum toho sportu je široké, začínáme aerobikem, gymnastikou, taneční průpravou, jogou pro ženy, pro těhotné a i další lekce. Náplavku u Labe obsadili vodní sporty, vodní polisté, kánoisté, modely lodí a také psi s ukázkami agility. Návštěvníci se o jednotlivých sportovních odvětvích více dozvěděli u stánku a děti mohly vybírat, který sport je jim nejbližší. Sportuješ nebo děláš nějaký sport? Dělala jsem gymnastiku. A teď momentálně neděláš žádný? Ne, protože mám křivý kolena, tak nemůžu. Smyslem Nábřeží sportu je motivovat veřejnost k aktivnímu způsobu života. To, že Hradečané sportují, dokázala i akce Město na kolech, která se tentýž den také uskutečnila ve východočeské metropoli.